To, že je Maruška Doležová úžasná herečka, skvělá tanečnice a fantastická spisovatelka, tak to všichni víme. No ale zároveň je ve věku, kdy se člověk usazuje, pomalu zakládá rodinu a přemýšlí nad tím, kde bude bydlet. Prostě a jednoduše staví si dům. Ale přichází otázka, jak by ten dům měl vypadat. Jak by ten dům měl vypadat? Ano. No tak pro mě by měl mít dvě kritéria. Za prvý, měl by být šetrný k mojí peněžence. Rozumím. A za druhý, měl by být zároveň šetrný k životnímu prostředí. No a podívej, že jsme na naprosto správném místě. Víš, co to je, Libore? Barák. To je pasivní dům. Jo, pasivní dům. No tak chápu, že pasivní dům je šetrný k životnímu prostředí. Ale když ho člověk začne stavět, tak zaplatí daleko víc než za běžný dům. A promiň, to se ti prostě nevrátí. Takže tady neplatí to, že by to bylo šetrný peněžence. Počkej, to se šeredně mejlíš. Jasně, že na začátku do toho musíš dát těch peněz trochu víc, ale to ušetření vidíš hned, protože kdyby stopil elektřinou, tak můžeš ušetřit až 33 tisíc a kdyby plynem, tak až 18 tisíc. No počkej, ale... A to máš za 10 let třeba pěkný bazén. Dobře, ale to ušetřím i v normálním domě, nepotřebuji pasivní dům, stačí trošku uvažovat. Na zimu si koupím pořádný svetr, vezmu si kovky, trošku utáhnu radiátor a jenom uvažuji a ušetřím úplně to samý. No a navíc ještě jedna věc, jo. Když se do toho podíváš blíž, tak zjistíš, že v pasivním domě se nedá otevřít okno. Větrá rekuperační jednotka, ale promiň, okno je prostě okno a jinak se vyvětrat nedá. To znamená, když nevětráš, dostaví se plíseň. Na boty, na šaty, na knížky. A v domě, kde se nedá otevřít okno, tak tam bych teda já opravdu žít nechtěl. Takže počkej, ty si vážně myslíš, že v pasivním domě se nedá otevřít okno, jo? No nedá. Větrá rekuperační jednotka. Libore, to se mejlíš a dávej pozor. V pasivním domě se okna otevírat pochopitelně dají, ale větrat se nemusí. Aby se pořádně větralo okny, je třeba minimálně jednou za hodinu otevřít okna do kořán, ideálně na protilehlých stranách, aby vznikl průvan a skutečně se větralo. Má to své nevýhody. V noci, kdo by vstával, v zimě krátkodobě se velmi sníží teplota a tak dále. Řízené větrání s rekuperací tepla tohle všechno eliminuje. Nemusíte se o větrání starat, větrá se pořád. Teda ti řeknu. To koukám, ty jsi fakt měla pravdu. No jasně, když jsem ti to říkala. V pasivním domě můžeš otevírat okno, ale je to zbytečný, protože rekuperační jednotka větrá pořád. Neuvěřitelný. No a to ještě není všechno. Díky rekuperaci je v domě pořád čerstvý vzduch, takže se nikdo nemůže vymlouvat na bolení hlavy. Nikdo se nevymlouvá, no tak to je úplně úžasný. Takže jediný, co zůstane pasivní, je ten dům.